To zdaleka není to nejhorší. Zdaleka? Nehraj si na nevinátko! Léta jsem si myslel, že tu mám přítele. Netušil jsem, že bydlím naproti sprostému zloději. To mám za všechno. Celý ty roky se o tebe starám, protože ty jsi na to moc pohodlnej. A ty mě ukradneš nejlepší kousky, jenom aby si udělal dojem na svou novou konkubínu a jejího taťku. Kde je moje Lenuška? Mé nenahraditelné. Sofátko? Za závěsem, Herolde. Tak. No to je neuvěřitelné! To byl stav nouze, Herolde. Už nic neříkej. Okamžitě ho omyjete a potom ho odnesete s loupickou zpátky ke mně. A všechno ostatní, co jste si eventuálně vzali. Mezi námi je konec, Brince. Já pochybuju, že spolu ještě promluvíme.